Dobrý den u dalšího rozhovoru Detox. Dneska s Lukášem Roubíkem. Ahoj Lukáši. Ahoj Petře. Čau, vítej. Děkuji. Tak my se dáváme zase zelený čaj. Z tradiční součástního podcastu. A já bych Lukáše představil, tak ty jsi studoval výživu na lékařské fakultě Masarykové univerzity a potom byl medicínu na ČVUT hmm. a vlastně... Jsi odborník na výživu, a my, když jsme se potkali, tak jsme vlastně říkali, že to, co my v Growjobu se snažíme dělat v osobním rozvoji, bojovat s nějakým bullshitem, mýty, a z to na nějaký evidence-based přístupu, tak vlastně vy děláte ve výživě. Přesně tak snažíme se o to. Tak, super. Jinak si založil uh, Institut moderní výživy, mm -hmm. kde vlastně přesně to co děláte, že vyvracíte mýty. A my se budeme bavit uh, o spoustu věcech, protože máme dneska udělanou takhle velkou přípravu. <laughs> Myslím, že dlouho jsem s takovou velkou přípravu nedělal. A kde začít? Uh, asi začnu tou koronou, mm -hmm. protože tady se objevilo strašně moc bullshitu ohledně korony. Tak co mm. byste zaregistrovali jako takový největší průšvih? doporučení jako o imunitě a tak dále. Hmm, jo, jo. Tak já bych ještě nejdřív na úvod ti poděkoval vlastně za tohle pozvání, kterého si moc vážím, protože já knížku Konec, konec prokrastinace jsem si pořídil hnedka někdy na podzim v roce 2013, takže to už je se mnou dlouho a právě se mi fakt líbí to, že to, co vy děláte a to, co se děje v osobním rozvoji, že je hrozně těžký rozeznat hmm. nějaký úplně těžkou ezoteriku od prostě jako seriózních věcí, hmm. tak to stejně se děje ve výživě, že prostě jsou nějaký seriózní postupy, nějaký seriózní principy, prostě fyzika, která hmm. funguje a podobně. A pak jsou prostě totální bullshity, který z lidí mají akorát vytáhnout peníze. Jo. A šíří různý influenceři, kterým je prostě jedno, jak to s těma lidma bude dál, hmm. jejich zdraví a podobně. Takže toho si, toho si moc vážím. No. A co se týká koronaviru, tak vlastně se dělo přesně tohle V podstatě objevil se koronavirus a teď ty jednotliví hmm. v, v, v společnosti, jednotliví i dokonce výrobci se mohli přetrhnout v tom, že prostě tvrdili, že ten jejich preparát, yeah. ten jejich preparát vás ochrání před koronavirem. A, takže se vyrojilo prostě spoustu, spoustu suplementů, preparátů a podobně. Ja. Teďka jsme akorát včera koukali, že SZPI, státní zemědělská hmm. inspekce, akorát už rozdává, rozdává pokuty, protože samozřejmě, když je tady pro Boha nový virus, hmm. tak prostě žádný preparát nemůže o tvrdit, <laughs> že přispěje buď k prevenci, hmm. nebo dokonce Léčbě, léčbě, koronaviru, když o tom koronaviru jsme v tu chvíli ani nic nevěděli. Že? A to je strašný, že vlastně jako ty lidi jsou natolik jako parazitní, že i v takovýhle chvíli jako na tom chtějí viděla. Což pravděpodobně, jako bohužel, nedělej si iluze, asi takových lidí je dost na to, aby. A potom je dost lidí, kteří na to skočí, bohužel. Bohužel. Zase. No. To je ten druhý problém, že málo kdo umí rozpoznat, čemu věřit a čemu ne. A právě ten problém, že když tady máme Demi, tu nějakou celosvětovou pandemii, kdy hmm. když si vzpomeneme, jak jsme se všichni cítili na začátku, no v polovině března, kdy no, jsme vůbec nevěděli, jakoby, co se sem na nás řítí. Hmm. Teď už jako jsme tak jako víc v klidu, že ty bezpečnostní opatření v podstatě končí, už máme k tomu nějaký data. Teď tehdy nebylo nic, každý se bál, takže o toto já hodnotím hůř, jo. že vlastně někdo byl taková hyena, taková mm. hyena, a nebyly to jenom výrobci, vzpomínáme na jednu influencerku z Brna, která mm. prodávala zázrační roušky, jo, jo. <laughs> a už plní jde která zase využívala toho strachu a tvrdila třeba, že bavlněné roušky jsou vám naprosto k ničemu, a já jako člověk, který má 200 000 sledujících vám, tvrdím, že jedině moje rouška vás ano. ochrání, takže to prostě ten hyenismus byl šílený. My jsme se o tom bavili, že i nejsme začali natáčet, že vlastně dneska influencerka uh, nebo influencer, mm. že prostě uh, to, že má někdo hodně followerů, ještě neznamená, že rady, který dává, uh, no. jsou správný. A dneska je strašně jednoduchý, že jo? člověk si přečte jednu knížku osobního rozvoje a hnedka si na vizitku napíše, že je coach, anebo si přečte jeden článek na internetu o výživě a napíše si výživový poradce a nepotřebuješ no. k tomu vlastně skoro nic. Jasně. A potom, když máš ten velký dopad, tak ty lidi se podle toho začnou chovat. Jo, jo, jo. Ty jsi říkal příklad, že jo, t, uh, Těch jako doporučení na různý kalorický? E, tady problém je ten, že dneska e, řada, hlavně mladších lidí, to bere jak jako měřítko, že si otevře třeba řeknu, Instagram nějakého trenéra nebo nějakého mm. právě jako poradce nebo nějakého guru, který je třeba vůbec není poradce, ale staví se do role, že mm. rozumí výživě. A vidí, že ten člověk má třeba 40 nebo 100 tisíc sledujících no. třeba a hned automaticky podle toho posuzuje kvalitu toho mm. trenéra nebo toho poradce. Ale problém je ten, že často, aspoň v naší branži, si ten někdo vypěstuje tu sledovanost na něčem, co vůbec nesouvisí třeba s výživou nebo s nějakýma znalostmi o výživě. Jak se říkal, některý tým. Koncerky, já se vám řeknu to natvrda, mají třeba šikovního chirurga, nechají no. si udělat prostě pěkný prsa, dávají prostě na každou fotku svoje prsa, úplně ke všemu. Dokonce no. i třeba k osobní rozvojovým příspěvkům, třeba o skromnosti. Jo, jo, tak dáj, to je nejlepší, fotky, to je já říkat, třeba... Takže víš, co myslím. Tyhle si vybudou fakt jako hormu sledovanost a oni mají třeba, řeknu, třeba 30 tisíc sledující, tak si řeknou, no. tak holky no. a tady začala jsem dělat jídelníčky, prostě pište mi, já vám budu posílat prostě online jídelníčky. Takže holkám, který ta holka v životě nevěděla, tak poslávají jídelníčky. Influenceři to stejný prostě, jako že nějakým způsobem, že si třeba fotí břišáky nebo že uh, u nás je problém, že třeba ve fitness mluví o nějakých tématech, které třeba by měly patřit, dejme tomu, do vrcholového sportu a oni vytáhnu mezi začátečníky, že se baví a fotí se třeba s míkníma stříkačkami, baví se o dopingu úplně otevřeně, Vždy. jak by se nechumelo právě. Jo, přesně. To je <laughs> to je ta správná reakce i děti. ty 15 no. letí děti na to koukají, musí je, ten tomu rozumí, já od nich chci nebo trénink a takhle. Já. Takže to je fakt jako šil, mm. že tohle se, tohle se děje a vede to pak k tomu, že u řady lidí ne, že vyhodí prachy za nějaký nesmysl jenom. To by bylo hmm. ještě v pohodě. Ale problém je ten, že řadu lidí to může skutečně dlouhodobě poškodit. Hmm. Protože když dobře člověk bude nějaký bláznivý víkendový osobně rozvojový esoterický kurz a nezabijou ho tam, nebo ho nepřijmějou skočit. moje oblíbený byly klistýr kempy, se jako čili klistýr, nebo jo, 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 jo klistýr, jo jo, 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 tak to je na pomezí. to je toho úplně nezabije, když se dá čili klistýr to jste šílený. Tak, přesně ale, to, ale přesně to, toho, zdraví, přesně, že toho, ho, to horší, jo. Ho, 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 Protože toho člověka, jednak ho to může, mu, že mu to ten metabolismus prostě jako rozhodí a ten člověk mh. se pak stane úplně zajatcem toho jídelníčku, to tělo, to zdraví se mu daleko zhorší, daleko hůř třeba reaguje na nějaký jídelníček a pak takhle. Nebo se mu vyloženě zhorší zdraví, jo? což prostě pak samozřejmě má měřitelné parametry. A nebo třeba ten člověk skutečně, u něj se vypěstuje nějaká porucha přímo potravy. I třeba ta moderní forma, mm. která se třeba jmenuje ortorexie, že ten člověk je úplně mimo. A mm. skutečně si všechno váží na gram, počítá mm. si každou kalorii, prostě ten toho člověka úplně ovládá. Ten člověk pak není schopen vůbec se věnovat normálnímu životu, jít s přátelama do hospody, je hmm. jet o víkendu na hory nebo na vodu v létě, protože by se neměl extravovat. Prostě všude krabičky a takhle. A uh, neuvědomí si tyhle ty že ty lidi to skutečně může ovlivnit třeba hmm. i na několik let. Prostě. Hmm. Ale jsou rádi, že dostali tři tisíce za jídelníček prostě. Hmm. a nezajímá se, co s těma lidma dál třeba. No. Což uh, vlastně je děsivý, že jo. Když se když vezmem, že uh, tohle vlastně může dělat každý. Je to a ne, je ne, není to úplně pod nějakou kontrolou jo. ničeho, což jako ani ten náš obor, ten, os, že jo, ka prostě může koučovat. Hmm. A vlastně jako by taky si nedělám úplně iluze, že uh, to všem těm lidem pomůže. Naopak přesně může to víc potom k tomu, že začnou nekriticky něčemu věřit. A já z toho Ezo, Ezo světa někdy mám fakt jako děs. Uh, yes. jo, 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 Reálně jo. jako, že z toho mám strach, protože pak ty lidi opravdu začnou uh, a jedna to jedna dokonce studuje, že když věříš nějakému nesmyslu, nějakému prostě mm. konspirační mm. teorii, tak máš větší šanci, že budeš věřit i jiným konspiračním teoriím. Ah, jo, jo. A vlastně pak do toho jakoby spadneš. A já takových pár lidí znám, kteří tomu tak propadli, že vlastně už jakoby máš pocit, že už je z toho nikdy ne nevytáhneš. Mm. Jo? Že to je podobně, jak lidi, když propadnou těm konspiračním uh, nebo těm. Uh, pro ruským dezinformačním webům ano, jo, jo. a uvěřej prostě tady nějakým, jako, tak už taky si jim špatně pomáhá. Ono z toho je, bych řekl, takový novodobý jakoby, sektářství, mm. kolikrát v rámci jako ezoteriky. A tady bohužel to jakoby, funguje, funguje jakoby, podobně, že to je nějaký takový jakoby, kult osobnosti, mm. který hmm kdy ty influenceri na to těm lidem chtějí co nejvíce zesložitit, aby je potřebovali. Mm. Aby jim tomu dělali takový guláš, že ty lidi prostě jsou bezradní, mm. si ten jídelníček nebo trénink poskládat sami. Mm. A proto potřebují toho guru, který jim ten rozpis za ty tisíce pošle. Ještě se teda vrátíme k té koroně, tak uh, se objevily teda věci, které byly bullshit, když to tam mm -hmm. můžeme používat, jo. snad to YouTube uh, nám <laughs> potom neoznačí jako explicit, <laughs> ne, tak, uh, asi. no a je teda něco, co, co funguje, nebo co bys ty doporučil jako uh, v rámci, to, co já teďka můžu dělat, jako fakt evidence-based, aby si posílil svoji imunitu. jo, a možná to někoho překvapí, ale ne, ne, nebude to o žádných jako preparátech ani doplňcích výživy, ale. Neprodáváš žádný, že Každý z nás, <laughs> každý z nás čím můžeme posílit Aha. tu imunitu, tak není žádný zázračný preparát, ne. ale je to skutečně tím, že se budeme snažit z dlouhodobí perspektivy se o sebe sami starat co nejvíc. Když řeknu úplně mm. základní doporučení Světové zdravotnické organizace konzumovat půl kila ovoce a zeleniny prostě denně a ty mm. vitamíny, minerální látky, stopové prvky, fitonutrienty, mm. přijímat z těch přirozených zdrojů. Sami si sáhněte do svědomí, kdo pravidelně máte prostě aspoň půl kila ovoce a zeleniny denně, jo? Takže jako tady bych tady bych Zíká, začal... to je nějakých jako pět, to jsou různé no, no, the no, a takhle jasně. No. <laughs> a je, je to pravda, že to nějakých pět pěstiček zhruba, jo, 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 jo půl kila půl, prostě. Hmm. A teď jde, te jde o to, že tady bychom jako měli začínat. Pak když víme, že třeba je tady dobře, nějaká virová pandemie, hmm. prostě nevíme, co toto, co to způsobí a podobně, tak samozřejmě není třeba úplně rozumný v tu chvíli držet nějaký drastické redukční diety, protože ano víme, že třeba hmm. nějaká kalorická restrikce může tu imunitu snižovat, ja. nebo nedostatek kvalitních bílkovin zase může tu imunitu hmm. snižovat. Takže já bych začal tady, na tomhle, to znamená z přirozených zdrojů, dostatek kvalitních bílkovin, dostatek těch mikronutrientů z ovoce zeleniny, dostatek spánku, což je z hlediska. Mm. imunity, hubnutí i zdraví úplně nejvíce poceňovaný faktor. Každý mm. prostě do, do dvou do rána kouká na seriály jo, a pak se prostě třeba diví, že já nevím, jako sportovec stagnuje, nebo že je častý nemocný, mm. a takhle. Přitom vlastně úplně zadarmo by stačilo, kdyby prostě chodil spát o dvě hodiny dřív a toho spánku měl prostě víc, nebyl v té spánkové deprivaci. A pak teprve samozřejmě, když z nějakého důvodu vznikne nějaký deficit, tak je tady nějaký význam suplementovat právě nějaký preparáty. Co můžeme doporučit relativně obecně, je vitamin D, protože tady v našich zeměpisných šířkách, v Čechách, na Slovensku i na Moravě, samozřejmě v průběhu zimních měsíců je pravda ta, že většina populace je deficitní na vitamin D. Takže tam může mít smysl v průběhu zimních měsíců ten vitamin D doplňovat. Mm -hmm. Mě v, v jedné diskuzi uh, jeden z těch hlavních odpůrců roušek byla Margit Slimáková, která mě... <sík> která mě, <laughs> mě v jedné té diskuzi psala, že když máš uh, jakby roušku na obličeji, že díky tomu se méně opaluješ a že díky tomu máš méně toho vitaminu D. Tak to když, Že vlastně ty roušky jako jsou špatný z pohledu toho vitaminu D. <rico> ne. OK. To yeah. ja jako je právě, že ten český internet je relativně uh, malý, takže hádám, že právě... Jako se Že naráží <laughs> ten... Uh, <laughs> v těch diskuzích na ty samý lidi. a Já taky na ně narážím. Jo. A vlastně... Někdy ty diskuze jsou opravdu jako uh, takové jako flame nebo boj, prostě třeba vím, že xkrát jsem se někde klešnul s lidmi ohledně očkování, Jasne. jsem dal nějaký status hmm. a bylo to opravdu jako, že třeba 500 příspěvků pod tím hmm. a teďka třeba ty roušky, to je taky jako, to se politizovalo, to je taky vlastně jako, že každý se tam snaží jak nějako to. Takže uh, vitamin D, teda rouška, úplně ti. Uh... <laughs> už to fakt velký rozdíl jako není, jestli máš, když už máš zakrytý celý tělo oblečením Aha. a v průběhu těch zimních měsíců prostě slunečního záření máš míň, Už prostě jo. jako tak, že jsi víc vevnitř je slunečního svitu méně, ven chodíš prostě daleko víc oblečený, tak jestli máš ještě tady těch pár mm. centimetrů roušku nebo ne, tak to fakt z pohledu imunity je jako. Ne, uh, no, já co na to říct. No. OK. <laughs> tak uh, jinak, co, co vitamin C třeba, to je taková jako věc, která jo. Uh, nekriticky někdy je jako nabízená. Jo, jo. I třeba lékaři, že jo? Lékaři, kteří ho dávají, třeba teďka trendem ho dávat i nitrožilně, ale i řeknu, já nevím, před už 15 lety moje maminka, prostě kdykoliv byla, nevím, v zimě křiková epidemie, tak přes nějaký šumák, nějaký šumák vitamin C. Prostě ten vitamin C je zažitý, nebo i řeknu třeba před těmi 15 lety, ještě v takový, jak se dřív plyly, uh, sirupy takový, jako my jsme mu doma říkali šťáva, že jo, nějaká pomerančová, <laughs> že se na skleničky ta pomerančová šťáva, pak se to <laughs> zavilo vodou, uh, tak vždycky to bylo obohaceno o vitamin C. No a teď, <laughs> teď, teď si viděl, že v celý té půlitrový lávě prostě, jakože v té malý tý je úplně <laughs> zanedbatelný množství vitamin C, že to je úplně relevantní. Uh, tak prostě Vitamin C je spojený mm. prostě také s tím, že když ho budeme užívat, budeme mít lepší imunitu. Mm. Ale co je prostě paradoxní, tak prostě velký kvalitní prostě studie neprokázaly prostě žádnou souvislost, mm. že kdybychom, když budeme suplementovat vitamin C, takže díky tomu prostě tady nedostaneme třeba koronavirus nebo nedostaneme mm. třeba chřipku ve zimě. Je to vlastně zajímavé, že ty přijdeš do té lékárny, že jo? a tam máš vedle sebe vlastně všechny ty uh, věci od naprosto neprokázaných věcí přes nějakých, které jsou, jak jsem se bavili, ta echinace a třeba by mohla mm -hmm. něco to mm -hmm. a pak tam máš fakt něco, co funguje a máš tam vedle sebe a je to jakoby prodávaný stejným stylem a pokud člověk tomu nevěnuje celý život, tak je hrozně těžký se v tom zorientovat. 100%, 100%. A ještě do toho, že marketing, takže každý si snaží marketovat ty svoje věci, takže já kdybych měl fabriku na echinacu nebo teda mm -hmm. výrobce echinacei, tak budu prostě sdílet hmm. a dělat hmm. placený PR a chynace. Hmm. Ale ono se tohle to bohužel nevyhýbá. My jsme na totiž na začátku koronaviru vydali na našem webu článek a to se týkalo omega-3 nasycených masných mastných hmm. kyselin, kdy vlastně se úplně utrhl řetěz a každý tenhle ten různý guru, jak tady zaznělo paní doktorka Hlemíčďová. <laughs> já, já si dělám srandu. <laughs> <výděk vám myslím. laughs> tak prostě všichni měli status, že teďka v průběhu koronaviru bys měli suplementovat vitamin D, což je pravda, jako proč ne, a omega-3 masné kyseliny, který vlastně se všichni odvolávali na prohlášení jednoho pana profesora a teď si vem, že to prohlášení vyšlo na, sta na stránkách státního zdravotního ústavu, mm -hmm. kde on tam normálně se uchyl fakt jak buvárním věcem, jakoby chcete přece přežít koronavirus takhle na stránkách státního mm. zdravotního ústavu a my jsme mm. na to v tom článku reagovali. Dokonce jsme oslovili jiného pana profesora z fakultní nemocnice Hradec Králové, aby se k tomu, mm. uh, aby se k tomu vyjádřil k té cytokininové bouři. A on to jako uvedl na pravou míru, že samozřejmě ani omega-3, no, i když jsou jako samozřejmě zdraví, prospěšní mm. z toho dlouhého hlediska, tak nás prostě nemají šanci ochránit před koronavirem, nebo nás na to nějak jako připravit. No, to je... Uh, Takže. Jako, mám k tomu ještě dvě věci, mě napadly. Jedna věc je, uh, u toho vitamínu C dokonce byl příběh, Uh, nositele dokonce dvou mm -hmm. Nobelových cen. Uh, Linus uh, Pauling se jmenoval. Mm -hmm. A to byl člověk, který vlastně jako dostal dvě Nobelovky, mm -hmm. dokonce za mír a za chemii, myslím. A pak začal úplně nekriticky propagovat vysoké dávky vitamínu C mm -hmm. a vlastně dostal za to i nějaký takový jako pseudovocenění <laughs> za propagaci nějaký, uh, pseudo pseudoscience. A vlastně, že ani to, že máš dvě Nobelovky, tě neochrání před uh, věřením nějakému nesmyslu. Je to tak? A na druhou stranu vlastně z té druhé strany je něco, co se jmenuje argumentační faul autoritou, že to, že něco někdo říká, kdo má dvě Nobelovky, ještě neznamená, že to je pravda, což se bohužel v těch českých médiích v době koronaviru. To mě děsilo úplně nejvíc, že oni si pak pozvou do médií někoho, kde sice profesor, může být profesor v nějakém oboru a začne tam jako nakládat mimo svůj obor nějaký moudra a ty lidi si říkají, a ah, je to profesor a vlastně vezmou to jako nějakou bernou minci. Jo. A tohle mě děsí, protože vlastně v tuhle chvíli my jsme se měli ptát po té evidenci a říct, OK, a ten novinář by to měl udělat. Na základě čeho tohle tvrdíte. Hmm. Jo, takže když někdo bude tvrdit, že OK, berte vysoký dávky vitamínu C, tak dokládej studie, kde je tady nějaká... Přesně. A většinou, že samozřejmě to není, a tohlensto bychom měli uh, jak my, tak vy se jo, snažit lidem neustále říkat, jo. chtějte zdroje, chtějte jo. důkazy, chtějte vědecký studie. My to říkáme bohužel tohle na každém našem kurzu, kdy uvádíme mm. i několik vlastních příkladů těch kauz, které tady v minulosti se staly. To byly takové ty různé uh, kliniky, nebudu jmenovat takové kliniky, jak nám tvrdili těm lidem, že vykadí rakovinu a podobně, jo, jo. narážím na tohle, kde taky byli prostě lékaři, kteří mm. ten titul nesfalšovali. Oni skutečně vystudovali prostě medicínu, třeba i nějakou mm. dobu ve zdravotnictví pracovali, ale pak prostě z nějakých důvodů si prostě řekli, půjdu na <laughs> temnou stranu a e, pak do lidí hustí, hustí tohle stok a říkají jim věci, které ty lidi chtějí slyšet a i když to prostě není totálně evidence-based, není to lege artist, mm -hmm. tak prostě to prostě dělají Asi mm -hmm. předpokládám, že je motivuje prostě, e, oni samozřejmě řeknou, že mají víc času na pacienta a takhle, ale bohužel právě to není jakoby nějak, nebo není to tak dobře regulovaný, jak by asi bylo, mm -hmm. jak by bylo potřeba. No? no tak protože samozřejmě mm -hmm. že, tak tu ne, ne každý člověk, který vystuduje medicínu e, projde kurzem kritického myšlení, stejně tak, tak uh, pokud ty doktoři jsou takový doktoři jako já, inženýr, tak... <laughs> jo, tak <to> <laughs> klasické jak se to říká, jo, jo, jo. jo. Ne. Super. Uh, ještě když teda vezmeme, jako, jaký jsou teda nějaký za tebe ty největší mýty, kterým jakoby nejvíc lidí věří a nejsou pravda? Ještě... Tak uh já bych tady zmínil, uh, takhle, problém je ten, že my dneska můžeme na jakoukoliv skupinu potravy mm -hmm. najít nějakou skupinu jejich odpůrců, která mm -hmm. bude tvrdit, o týhle z tý daný řeknou přirozený láce ve výživě člověka nebo nějaký jedný skupině potravy, jako je pečivo, mléční výrobky, mm -hmm. cokoliv, že to je podstata všeho zla na světě. Ty odpůrci budou tvrdit, kvůli týhle tý látce, mm -hmm. jako je lepek, před 15 lety to byl cholesterol, za 5 pět let. let to bude zase něco jiného, tak tahle ta látka může za to, že prostě jsou tady civilizační onemocnění, že prostě narůstá obezita, mm -hmm. diabetes, malytus, typu a podobně. Je tu důvod, proč jako sportovci stagnujete, je to důvod, proč prostě se cítíte blbě, nemáte energii ráno a takhle, mm -hmm. jo. A bude se na to a tím se taky právě dobře pozná ve výživě právě nějaký šarlatán, který tvrdí o nějaký jedné látce, že vlastně může uh, za, za, za všechno. A že když ji vyřadíte, tak jo. všechno bude růžový. že to je jenom o nějakým tom jednom. Uh, protože to se pak dobře prodává, že jo. Dobře, dobře se prodává. Tím prodá knížka jako no. lepek je zlo. Jo. <laughs> jako cestě. protože jo. ta složitá pravda vlastně je uh, není tak sexy. Jo. No přesně, Petře. <laughs> já to řekl v lidových novinách, tohle to no? byl velký titulek. Takže Já znamenám, řekl, že průměr není sexy. No? Že prostě jakoby, uh, my vždycky se na to musíme podívat. Tohle, to, co to jsem říkal, je jeden extrém na jedné straně mm. nebo druhý extrém na druhé straně. A ta pravda často je někde jakoby uprostřed taková ta zlatá střední cesta, jak to říkali mm. naše, naše babičky. A když uvedu jeden příklad, vem si, že... Teďka jsi člověk, který z nějakého důvodu se chce zajímat o zdravou výživu, o to třeba zhubnou prostě je. a podobně. Máš třeba nějaký zdravotní obtíž, máš nadváhu. A teď si vím, že ty se začneš zajímat o to, co bys měl teda vlastně dělat. A teď na jedné straně, teď řeknu, je takový ilustrační příklad. Někteří řeknou nekritičtí příznivci veganské ideologie, ty budou prostě tvrdit, že všechno špatně je prostě konzumovat živočišní prostě potraviny s vysokým obsahem tuku, bílkovin a takhle. Je. A měl konzumovat vysokosacharidovou stravu, založenou převážně, když jsi vegetarián, tak převážně na těch rostlinných zdrojích. Mm -hmm. A kdyby se spotkal s někým jiným, s nějakým jiným guru z opačného tábora, třeba různých právě paleo diet, gultirty, yeah. e, ketogenních diet, tak ti řeknu úplně ten přesný opak, yeah, yeah. že bys měl konzumovat vysokobílkoviny, vysokotukovou stravu založenou yeah, převážně na živočišnej. A vynechat skoro... vynechat kompletně skoro sachardy, <laughs> omezit yeah. rostlinní A řeknu ti ale, že ty, ty výsledky, že budeš mít vlastně stejný, že to je cesta k tomu, no. jak, jak prostě se všechno vyřeší a všechno bude prostě růžový. A to je ten problém. Jak se v tom orientovat? No. Mimochodem, pardon, ale Není to tělo vlastně lidský. Fakt pormakaný to, že přežije i ty dva extrémy, že vlastně jakože ty můžeš jíst jenom maso a přežít a jenom jenom ovoce a zelenou a přežít. Jo. Jak to je vlastně krásné. Takže a ono tím, že všichni přežijou, tak vlastně pak mají tu zpátky, že řeknou hele žiju, tak no, asi to funguje. Přežijou, ale právě uh, problém je ten, že člověk na tom přežije, uh -huh. ale jenom jako chvíli v nějakém zdraví, když to je jo. extrémní. To znamená, uh -huh. že ono se pak nějaký ty obtíže můžou začít kumulovat a některým lidem to trvá uh, chvilku, uh -huh. že za šest měsíců si budu mít, že tohle je slepá, slepá ulička, že takhle to dál nejde. Některým lidem to trvá třeba několik let. A Jakoby stejně jak jsou um, případy dřívějších vegetariánů nebo veganů, kteří se prostě vrátili ke smíšení stravě. Mm. Tak samozřejmě máme i případy lidí, kteří třeba konzumovali nějakou dobu úplně bez sacharidů, prostě vysokotukovou stravu a zase se tomu časem mm. třeba jakoby vrátili. Takže ono spíš jde o to, že po nějakou přechodnou dobu to jde relativně jako přežít. Samozřejmě, uh, taky bych chtěl zdůraznit, je, může být daleko řekněme, vhodněji nastavená mm. Veganská strava a daleko méně vhodně nastavená Veganská strava. Mm. A stejně tak ty je to může může být totálně šíleně a nebo jako relativně jasně. Relativně udržitelně. Aha. Takže uh, ono to je samozřejmě asi hlavně o tom, že ne každý je stejný, to takže uh, ne každý mu se dá dopořit to samý. Ale kdybys měl říct, tak jako pro těch 80, pro ten střed, té uh, gausovky, mm -hmm. pro tu většinu populace, co je vlastně to zdraví? Jako to už jsem zmiňoval z toho ovoce, zeleninu. Půl tila, jo. Tak. jo, jo. Já bych spíš řekl, že no. asi nejdůležitější faktor je výživě, který bych chtěl zúraznit, tak je právě pro nás jako udržitelnost. Mm -hmm. Udržitelnost. To je že dřív se říkalo prostě pestrost a takhle. Ano, to je taky důležitý, samozřejmě. Ale ta udržitelnost je nejdůležitější v tom slova smyslu, že každý z nás, právě proto, co si říkal mm. před chvilkou, každý z nás má z podstaty věci individuální nutriční požadavky našeho organismu. Já můžu vážit mm -hmm. na hmotnost, stejně jako moje babička. Ale máme úplně diametrálně jiný nutriční požadavky našeho těla. Prostě mm. já jsem sportovec, babička, má úplně jiný životní styl, sedavej a takhle, jo. Jej 80, mě 30, prostě jsem muž, ona je žena a uh, Mám jiný tělesný složení. Takže ten jídelníček musí být jakoby výrazně, uh, výrazně, výrazně prostě jiný. A teď jde o to, najít si takový jídelníček, který je udržitelný právě pro vás, a dosáhnete díky němu těch cílů, který chcete. Někdo se prostě řeší doliňček jenom kvůli tomu, že prostě třeba má pocit, že má méně energie, že se chce ti trošku líp, mm. nebo má nějaký nespecifický třeba trávící potíže, tak chce tomu třeba přijít na koup, mm. protože u lékaře bylo jako objektivně všechno v pořádku, nebyla tam žádná objektivní příčina. Někdo má prostě nadváhu obezitu, chce to řešit kvůli hmotnosti. někdo to chce řešit tu výživu kvůli výkonu, protože třeba výkonnostní sportovec běhá půl maratony nebo chodí do fitka, prostě chce, chce, chce výsledky. A jde o to si najít skutečně ten jídloňček, který bude vyhovovat vám. Jo? a který pro vás bude udržitelný v kontextu vašeho normálního života v kontextu rodiny v kontextu Městně. práce a takhle a spoustu lidí bohužel právě si koupí od nějaký guru od nějakého guru nebo od nějaké influencerky a pak to všechno ostatní jde do háje. rodina prostě vztahy Výkon v práci, všechno je prostě doháj, protože ten je člověk ziši, jenom. prostě jenom řeší to jedno a teď to nefunguje. Není to vhodně nastavené, je to nějaký mm. dolníček z internetu prostě, ale ten člověk řekne, ale teď vonem Mr. republiky v Bikini fitness, já chci taky tak vypadat, prostě no. tak to budu držet zuby nechty a akorát pak se ucho utrhne a něco se stane. Takže jakoby já bych doporučil to začít vždycky principem 80-20. To znamená, z 80% vašeho energetického příjmu se snažit, aby se skutečně e, preferovali co nejméně průmyslově zpracovaný potraviny, je takový to, co prostě jako tak nějak se všeobecně ví. No, no jak by, aby vyřadili. <laughs> <laughs> no, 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 <laughs> no, Abyste abys abys vyřadili. Abyste 80% CCA toho energetického příjmu měli skutečně co nejméně průmyslově zpracovaných potravin, mm. jo. E, ideálně fakt jako z lokálních, čerstvých potravin, prostě ovoce, zelenina, maso, vejce, případně nějaký mléční výrobky, ořechy, prostě samozřejmě rostlinný zdroje bílkovin, jo, bez problému. A 20% klidně, ať je nějaký jako junk food, protože jakoby stejně jako nezhubnete z jednoho salátu, tak neslouchnete z jednoho burgeru nebo z jednoho piva. Uh -huh. jo? A je to o té zase vyváženosti, aby se nestali otrokem toho jídla. No jasně a hlavně podle mě uh, možná je to taky o tom, že seš pak víc v pohodě, hm. A když jsi víc v pohodě, tak jako víc hubneš, nebo že ta psychika taky tam má. Učitě, když jsi si dal burger a vyčítáš si to, tak pravděpodobně si ten bu no. burger na to podepíše víc, než když si řekneš OK. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Jo, Přesně tak. No. A my se třeba často li lidi jako diví, že třeba se řeknu, jako by uh, to je odborník na výživu, já ho tamhle viděl v řetězci. Jo. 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 Já nebudu jmenovat, samozřejmě. Ale jakože já se k tomu jako se tomu prostě hlásím, a se k tomu prostě přiznám. Proč bych já, když mám jako normálních motocen sportu ve vztahle, jednou týdně, když třeba se vracíme z nějakou z nějakou kurzu podálnici, na si se nezastavil si si rychlého občerstvení a nedal si tam prostě jeden twister třeba nebo něco. Proč, proč, A často právě takhle prostíčkem ukazuje někdo, kdo sám má prostě na, ne, no, <laughs> má na hlavě, no, nebo 50 kg navíc na sobě a, a, nechápe, že jakoby on by měl být ten, kdo jakoby, když už tak tyhle ty věci prostě jakoby řeší a má si v tom najít nějakou... nějakou Jasně, jako... tak ten alibismus těch lidí je v tomhle s tom jako nevěřitelný, že? jo? jo. jako, uh, si vzpomněl vždycky uh, v těch komentářích, pod našima videama anglickýma, angličtinu nám nejvíc komentují Češi, že jo? Takhle. Mm. jo? Že vlastně jako přízvuk ti komentuje Čech, který pravděpodobně bude mít taky přízvuk, protože bohužel uh, se to nedá odstranit. Jsou lidi, kteří v Americe žijou 20 let a mm. začnou mluvit a prostě cítíš tam český přízvuk. Mm. Jak... A to je to, no, to no. samý ve všech, no. v, v ostatních oborech, že nejvíce vozívají ty, který vlastně uh, by měli nejvíc močet. Tak, souhlasím. <laughs> to je taky univerzální můj. <laughs> Hele, posunem se dál, hmm. já jsem někde v nějakém z, tvým, z těch rozhovorů chat, že tě změnilo uh, kamíno, že jsi čel uh, pouť, hmm. jo, jo. tak mě možná o tom řekni, hmm. jako proč a co ti to dalo. A... Hmm. Jo, rád. A já jsem kamíno šel na podzim 2.16 a musím říct, že ta první myšlenka byla, že jsem byl na přednášce z mm -hmm. oba ho známe dobře. A která mě vůbec jako že jsem si uvědomil, aha, takže jakoby takle nějaký poutnictví není o tom, že jsi takový ten větrem ošlehaný, fuksatej prostě nějaký <laughs> to. <Což> ale taky že <laughs> Jo je, jo <laughs> Některý ale... fotky, že jo jo jo. <laughs> ale jako, že pro, že pro normální lidi, jo, jo. a ne řekněme jo. pro nějaký jako jak jsem no si představoval, no že jo. víš jako, že, že jo. normální člověk z kanceláře se může na poutě vydat. To jsem si mm -hmm. se tehdy jako nechápal. Já jsem myslel, že jako viděl jsem, že tyhle věci existují, ale myslel jsem si, že se na to vydá jenom lidi takhle, kteří no. mají prostě plnou a, a žijou prostě trošku jiným životním stylem uh -huh. než já, no. A já tehdy jsem měl prostě nějaký Zdravotní problémy, měl jsem jednak nějaké pochybnosti, pochybnosti prostě o svojí kariéře, protože v té době jsem pracoval ve fakultní nemocnici už třeba půl roku. Prostě jsem jako tak nějak tušil, že bych se měl věnovat něčemu jinému. Takový ten vnitřní hlas mm. prostě měl bys tady se věnovat tomu, co tě baví. A já bohužel tehdy byl v té době, proto jsem četl i tvoji knížku, abych si dobře nastavil osobní vizi. No tak vidíš, <laughs> Ale jako, musím říct, že mi, musím říct, že mi jako by pomohla si tyhle ty věci prostě pojmenovat na hlas. A já skutečně na tom kamínu pamatuju si ten přesný moment, kdy jsem si prostě tu svoji osobní vizi řekl kdy jsem si prostě úplně jednoduše pojmenoval, že chci, chci naučit Česko jíst. Mm -hmm. A uvědomil jsem si, že prostě všechny aktivity, které budu dělat, tak tomuhle z toho chci směřovat. Vím, se vrátil z kamína a Napsal jsem knihu, která mám radost, že se stala jako bestsellerem. Založili jsme ten institut, máme prostě přednášky po celé České republice na Slovensku, takže jako máme z toho radost, toho velkého zájmu. Teď teda mm. i ten televizní pořad, kdy zase to byla velká příležitost i široké veřejnosti právě ty mýty, jako jim prostě jako by vysvětlit. Takže z toho vážím a v podstatě, i když jako jsem evidence-based, tak jako tady je hrozně právě těžké jako vybalancovat tu hranici, co už je EZO nebo není EZO, mm. se týká kamína, ale co jsem si o tom třeba v minulosti četl, takhle, tak prostě je to, nebo vždycky to byl nějaký přechodový rituál, mm. takový přechodový který prostě jakoby z toho kluka udělá jako v úzovkách třeba muže, nebo že prostě tě posune do další životní fáze a jasně, třeba za komunistů to byla prostě pro někoho vojna, ve středověku to zase bylo třeba něco jiného, nevím, jo? ale to kamíno skutečně v tomhle tom jakoby zafungovalo, že tam jsi prostě 40 dní jsem tam byl prostě, já jsem úplně sám, 40 dní jsem jsi sám hmm. a je to takový ten prostor, jak by řekl některý osobní rozvojové knihy, jako nabrousit tu pilu, jo, jo? Ty prostě fakt jako prostě vypneš, ten, vypneš ten ten a fakt jako jsi sám se sebou, přemýšlíš nad těma věcma, které pro tebe jsou prostě důležitý, uvědomíš si spoustu prostě věcí a já jsem pak prostě se vrátil a prostě chtěl jsem ty věci začít dělat, no, takže jsem prostě se do toho a děláš, to je super. a dělám. No. A evidentně ti to baví, mm -hmm. což jakoby, uh, já to vždycky poznám že na, na lidech, kteří mají vášení pro to, co dělají. Mm -hmm. A hnedka, co se co tě poznal, tak prostě je vidět, že mm -hmm. v tom máš jako. Mm -hmm. uh... A já nevím, teda, jak jsi vypadal předtím, když jsi dělal v té fakultce. No, právě jsem byl, byl, jsem, byl, jsem, byl jsem nemocný, smutný, <laughs> v depresi, no. jsem si říkal, prostě jako, že jsem byl přesně v takovém tom, uh, tom tlaku uh, očekávání toho okolí, že já jsem původně si myslel, že se budu profilovat, prostě, že budu na nějaký třeba man manažerské pozici na ministerstvu zdravotnictví třeba jednou. Mm -hmm. Já jsem jednou dobu konce si říkal, že třeba jednou byl i minister zdravotnictví, teď fakt jako no. nepřeháním, jo? že mě uh, ten obor, který jsem vystudoval, tu biomedicínu, biomedicínské mm -hmm. inženýrství, tak mě to fakt jako líbilo, to nás profilovalo, aby jsme jednou byli třeba nemocnic, ten obor, který jsem mm já studoval na tom. -hmm. A, a, a takže jsem jakoby pak hold jako dělat tímhle tím směrem, ale právě spíš z těch důvodů jako toho prostě okolí, jako ty bys měl mm. mít dobrou kariéru, ty bys měl no, prostě dělat no, no. něco takového. A bylo pro mě těžké se z tohohle vymanit a jít si no. dělat v úzovkách blbou výživu, která mě ale prostě bavila, kterou jsem už od 15 věděl, že jakoby, nebo od 14 let jsem věděl, mm. že bych to chtěl jako dělat, že se mi líbí, jak tou výživu prostě můžeš měnit to lidský tělo mm. před očima a jak to je hrozně jako důležitý preventivní faktor vlastně, uh, prakticky všech civilizačních onemocnění. Je to tak, no? A přijde mi, že těch kvalitních zdrojů je furt strašně moc málo. Mm -hmm. Já třeba, uh, kdybych měl vybrat za sebe, co, co, co čtu, tak uh, já po, potom se tam i tebe, jo, ale skvělý web je uh, Evidence Based Medicine, kterou píše mm -hmm. Steven Novella, mm -hmm. od kterého jsem četl několik knížek o kritickém myšlení a to je prostě, uh, myslím, že z, z Harvardu nebo ze Stanfordu, doktor, který vlastně učí doktory, jak přemýšlet nad uh, vědeckýma mm -hmm. metodama a na, na, nad uh, výzkumama. A je tam právě třeba krásný článek o vitaminách, mm -hmm. kde vlastně úplně rozbírají od A do Z, prostě, jakože vitamíny, ty, přesně ty suplementy, to, že si odníš ten šumáček, že je pravděpodobně <laughs> s pravděpodobností no. hranicí, to jistotou, mm -hmm. bullshit, jak vyšitej. Mm -hmm. Ale kolik do toho prostě ta ekonomicky, jako lidi, mm -hmm. utrácejí mega peněz mm -hmm. za něco, co nefunguje. Mm -hmm. Tak to, to je ta to věc, kterou bych doporučil za sebe. A pak se mi strašně líbí, uh, jak má Harvard Medical School mm -hmm. zpracovaný právě uh, přesně ve vo, vo, vo výživě. Co, by bys ty za sebe jako z těch zahraničních jo, zdrojů? Já než mi to ještě vypadne, já bych vlastně no. v tom, tom kontextu mě přidal jednu myšlenku, kterou bych chtěl taky jako tady zdůrazně. Často, jak jsme se tady byli, uh -huh. tady některé ty jména, <laughs> ty různý šarlatáni a oni často právě zneužívají toho, uh -huh. že uh -huh. širká veřejnost Stejně jak zneužívají třeba toho titulu mm. jako lékař, ale přitom jsme si před chvilkou řekli, že to tak jako automaticky neznamená, mm. že děláš lege, arty, věci a evidence-based věci, tak stejně tak je to s těma vědeckými studiemi. Že řada těch šarlatánů zneužívá to, že třeba má nějaký extrémní totální názor mm. a řekne, já na to mám vědeckou studii. Jasně. Ty lepší, tu vědeckou studii třeba fakt i jako zalinkujou, nebo mm. prostě aspoň ji dají tam. A teď jako, ejhle, kolik, hodně krát se nám stalo, že tedy, když se na tu studii klikneš, musí dohledáš, tak v té vědecké studii třeba o tom extrémním tvrzení toho člověka není buď ani jedno slovo. Jo. Vůbec tam vlastně to není. Aha. A nebo tam je třeba ta věta skutečně jako v angličtině je, ale hned za ní jsou další dva odstavce textu, který vysvětlují, že tahle ta informace si může brát jenom v kontextu toho, toho, toho a toho. Jo. A s tím se setkáme dnes a denně, že právě někdo nám řekne, no ale paní Hlemíčová na to má jako vědeckou studii a my řekneme, no jo, ale pak je tady 80 či, jiných či, vědeckých studií, který prostě no. jako tvrdí úplně přesný opak. A proto my se snažíme jako to vysvětlovat, že zase to, že je nějaká vědecká studie, která třeba, buď že je vědecká studie, tak jinak může se dobře velmi zmanipulovat, mm. že to je takzvaný cherry picking, že si z toho vytáneš tu jednu, tu jednu věc, přesný. ten cherry picking, a nebo, že prostě ta věc třeba tam vůbec není, a nebo, že ta, ty vědecké studie jsou rozdílné kvality, že tady nějaká mm. pyramida právě mm. té vědecké evidence a že můžeme mít jednu studii, která řekne něco jakoby v úzovkách extrémního. Super, že říkám, Přesně no. tak, ale pak může být 50 studií, které řeknou prostě mm. přesný opak a který mají třeba daleko kvalitnější design. Jo, jo. Takže to, že nějaká vědecká studie, že je publikovaná, tak automaticky to neznamená, že ta daná věc je pravda. Ano. Jo, jo. To přesně jsme teďka na poslední konferenci kritického myšlení kolega měl přesně tu pyramidu, tak. že dole jsou nějaký ty jako jednotlivý případy, no, že někdo říká, stiky, hele, mě no, tohle no. fungovalo. Nebo, názory odborníků. To, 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 to což to. jakoby průkazný je skoro nulové, že tak. jo? Nějaký anecdotal evidence. Pak, že jsou ty jednotlivé studie, což taky přesně jak říkáš. Jo? Ty můžeš mít jednu studii, která říká A a 99, který říká B. a to, ten cherry picking, že vybereš jenom tu jednu a řekneš, podívejte se, vědecká studie. Americký věci zjistili, že je přesně Jo, takže a pravděpodobně takhle najdeš důkaz pro cokoliv dneska. Jo, jo, že jo. čokoláda snižuje rakovinu nebo že... whatever. <laughs> jo. Jo. A pak když víš po té pyramidě že jo, a máš tam potom ty metaanalýzy, to, že někdo fakt řeší designy těch studií, tak, tak. jestli to bylo na 100 lidech nebo 10 tisících jestli to je korelace nebo kauzalita, což Česně. je zásadní věc. Že? To je zásadní věc. No. Jak jsme se bavili, to je krásný příklad vysvětlení uh, u, u, veganství. Že? Mm -hmm. Možná jo, to řekni, jo. jako ten uh, rozdíl, nebo ty, ta velká mm -hmm. studie z Británie. Jo, jo. My jsme se o tom bavili, my jsme vlastně začali, mm -hmm. my jsme spustili ten foták, uh, nebo tu kameru, že bavili jsme se o problematice veganství, že vlastně někteří nekritičtí příznivci veganské ideologie, tak prostě jakoby často právě argumentují, jakoby, uh, jako, že to je z kontextu, že prostě řeknou, jakoby, to veganství je prostě jednoznačně zdravější a třeba doloží to prostě jakoby, epidemiologickou studií, kde třeba vycházejí, že ty vegani měli třeba řeknu, nižší výskyt, já nevím, karcinomu kolorekta, jo? je takovým prostě takový třeba, Ale když se člověk na tu podívá, na tu, na tu epidemiologickou studii blíž, tak prostě zjistí, znovu zdůrazním, uh, epidemiologické studie můžou prokazovat jenom tu korelaci, ale ne kauzalitu, ne ten příčný vztah. A ano, když je nějaká vědecká studie, která má jakoby horší design, kdy prostě se srovnávají dvě skupiny lidí, to znamená uh -huh. zjednodušeně řečeno masožravci nebo prostě lidi na smíšený stravy, který konzumují uh -huh. i maso, a vegani, tak jakoby tam to není to jediné, co se liší. Že jediný je maso a druhý maso. V té skupině těch, co konzumují maso, tak, prokaz, tak to, to, to v některých studiích je popsaný, tak je tam daleko vyšší výskyt kuřáků, konzumentů alkoholu, vyšší výskyt lidí, kteří mají prostě nadváhu a menší míru pohybu. Uh -huh. Zatímco v populaci veganů je nižší výskyt prostě kouření alkoholu. Hodně jogínu, že protože hodně a, veganské má A tak prostě pak nelze uh -huh. jako tvrdit, že když tam je nižší, nižší výskyt něčeho, že to je zrovna kvůli tomu masu. Yes. Protože to daleko může být kvůli tomu, že prostě mají normální hmotnost, nemají uh -huh. tak vysoký stupeň nadváhy, nebo nekouří, nepijou alkohol, uh -huh. nebo daleko méně, tak tím pádem je to, je, to, je to lepší. A pak samozřejmě existují studie s kvalitnějším designem, které tohle to vyřadili, že vzali masožravce s normálních hmotností uh -huh. pozovkách, yes. s, s, s sportovní aktivitou, nekouří a s uměrnou konzumací alkoholu, vzali vegany a ihle jsou pak studie, které prostě jako zjistili, že jako dost výrazně právě kvůli nějakým věcem, že, kterým těm veganům v té výživě můžou chybět, mm -hmm. tak naopak právě je třeba vyšší výskyt některých onemocnění u těch uh, veganů. A není to úplně zanedbatelné, jsou třeba i studie z Rakouska, to je samotná populace třeba i s náma, jo, že to není nějaká čajná mm -hmm. stadia a takhle. Takže jakoby, uh, chci tím říct, že uh, ten uh, ty výsledky, když se na to podíváme fakt takhle hodně dopodrobná, mm. tak vidíme, že jako rozhodně neexistují žádný důkazy pro to, že by se dalo tvrdit, jak někteří bohužel, neříkám, že všichni, ale jak někteří nekritičtí příznivci veganské ideologie prostě tvrdí, že jako veganská strava rovná se automaticky zdravá strava a dožijete se díky tomu prostě o 20 let díl ve zdraví. Yes. Není to pravda. Není, žádná studie, která by potvrdila, že když někdo bude umírněně konzumovat živočišnou potravu, dvakrát, třikrát týdně libový maso, drubeží nebo třeba ryby nebo třeba vajíčka, mléčné takhle, že by se dožil Nižšího věku nebo měl dvakrát vyšší riziko, já nevím, rakoviny kůžího střeva. Skoro bych řekl, že to je naopak. Ono asi z toho, jak to o tom mluvíš, tak uh, mně se to vychází, že většinou ten nějaký extrémní názor je milný názor. A že asi ta pravda vždycky bude někde v tom středu. Takže když někdo bude říkat, hle, kompletně vynechejte něco, tak bych tam měl větší otazníček, než když někdo bude říkat, hele, umírněně. Ano, jo. A ty ano, jste, ano. k té udržitelnosti. A mě ještě napadla jedna věc, že vlastně uh, je to přes přesně za, za mě takže tak, když člověk kor cestuje, tak potřebuješ jakoby, mít nějaké jako, to, že musí být schopný si najíst i třeba na dálnici někde. No jasně, na benzínce, na benzínce prostě, nebo v restauraci, prostě zvolit si tu variantu, která je v úzovkách jako prostě mm. nejmenší zlo v tu chvíli, mm. ale hlavně z toho jako nemít prostě jako výčitky. Jo. Nemít, řada lidí má pocit, že když třeba z nějakého důvodu, já nevím, je třeba v práci nějaký rout nebo nějaký banket, že mm. to, to poruší jednou, takže vlastně všechno je jakoby, všechno je jakoby ztracený, všechno je jakoby zkažený a veškerá ta jasný. práce přišla v níveč, jo? Ale já a proto třeba já nemám rád, proto já třeba nemám rád tu knihu, která, která vyšla v tom nakladatelství o tom Vultirty, Aha. kdy já jsem viděl úplně neuvěřitelné věci v těch vultirty skupinách facebookových. to Když jsou ty... To je ta palová uh, to je jeden ten protokol vultirty, taková jako 30, dní, 30 dní očista. Jo, tohle to je. a teď tam, teď tam byla fakt třeba paní, a to musím prostě říct, já už jsem říkal, vím rozhodu, musím říct znovu, že to je neuvěřitelný, kdy paní se tam ptala, že prostě teďka to držela tři týdny úplně totálně pečlivě a že bohužel byla v práci, byla v práci, a Omylem, omylem si srknula kávy od své kolegyně, která sedí vedle ní v práci v té kanceláři, a v té té kolikyně ta byla oslazená. Takže v tom sku v tom bylo 0,00 <laughs> gramů cukru. A, k, a ptala se, jestli to jako nevadí. A k mému překvapení, je už jenom teda to, že tu bude takhle dotaz jako napsat, jako že z toho má fakt jako výčitky. A k mému překvapení, většina lidí v té Facebookové skupině v Hutterty mm. jí vysvětlovala, že skutečně teda tím pánem to celý pokazila, že to je k ničemu, až by měla začít úplně odsunovat tu celou 30 dní jako by očistu. Jo? To je prostě jako smysl. To je, to je, stejný smysl, jak kdyby třeba řeknu, ty jsi jel po Píchl si prostě jedno kolo. Jo. Jo, a teď by si řekl: Tak to je všechno to, a prostě popíchal <laughs> by si všechny kola. Čemu by to pomohlo? Ale, ale my vlastně zase tam je paralela s tím, co my děláme, je, že jako já tím lidem, když třeba se bavíme o nějakých návicích, mm -hmm. tak já jim říkám, že jasně je v pohodě, když prostě chodíš pravidelně běhat a pak se na to jednou vyprdneš, nebo mm -hmm. když přesně se snažíš jít zdravě a jeden den to ujede, ale že je pak hrozně důležitý, jako ten druhý den o tom být zodpovědnější a navázat na to. Protože tak. tím ten návyk jakoby vrátí ano, zpátky. Ano. Takže jednou udělat chybu v pohodě, ale dvakrát už je riskantnější a třikrát ještě víc. Jasně, jasně. V tu chvíli, když jakoby tohle si to uděláš, jako rozumně, že si řekneš, hele, nebo typicky, že kuřák to se snaží přestat kouřit, vydrží to deset dní, pak mu to ujede, jednou si zapálí, tak spoustu těch lidí řekne, a tak na to nemám a začnou znovu a daj si krábu rovnou. Místo toho, aby si řekli, super, vydržel jsem 10 dní, tak teďka zkusím 15 dní. Přesně, přesně, já s tím prostu souhlasím, protože i v té výživě to je hrozně jakoby černobílý přemýšlení, kdy ty lidi, velká část veřejnosti mm. má pocit, jako musím držet prostě tady uh, nějakou fakt jako dietu, sedm dní prostě jako by v týdnu, anebo budu jíst, jak jsem měl teďka posledních 20-30 let, na samých mm. prostě průmyslově zpracovaných potravinách, mm. junk foodech, prostě fast foodech a takhle. A nic mezi tím, ale už jenom to, že prostě každý z vás by začal, mm. řeknu, z těch pět jídel za den, nebo ze čtyř jídel za den, to je prostě jedno, z těch jídel za den, kolik jíte, tak prostě když byste dvě za den, nahradili za tu zdravější alternativu. Uh -huh. Když nemáte teďka třeba řekněme, z nějakých objektivních důvodů, já malý děti a takhle čas chodit třeba na nějaký sportoviště, tak prostě když když půjdete dvakrát týdně, třikrát týdně na nějakou 30-60 minutovou prostě procházku, uh -huh. tak vším tímhle s tím pro sebe prokazatelně yes, uděláte ještě. něco pozitivního. A není uh -huh. to prostě černobílý, budu prostě šestkrát týdně chodit do fitka a že úplně jídelníček uh -huh. a dietu a takhle, anebo budu jít s a budu jíst jak prase s proměnitím a sedět u televize každý uh -huh. večer prostě, jo? Uh -huh. Jakože je to o tom prostě o těch postupných krocích právě v ty Dovat si ty uh, vhodné návyky na výživu mm -hmm. i na ten pohyb. Ty jsi kdysi, uh, jsem si například že jsi vyhrál mistrovství čer v kulturistice. Jo, jo, jo. No. A já vždycky, když vidím ty, ty, fotky z toho, tak si říkám, jestli náhodou to ty lidi moc nepřehání. Neměl třeba ty, ty, taky v když se tomu propad jako tu určitě, máš? Určitě, určitě. Tím si myslím, že si projde každý, kdo buď závodí v kulturistice, anebo i třeba se zajímá o výživu, že si projde tou fází, kdy skutečně jako maximálně striktní, no. kdy prostě se o to prostě zajímá chce jít i jako příkladem. A je mu třeba blbý uh, si dávat tamhle nějaký Big Mac, prostě, když se zajímá mm. o výživu, jde to třeba studovat a takhle. Takže já třeba na konci gimplu nebo na začátku vysoké školy jsem to měl daleko striktnější než teďka, že na si dal prostě, nedal jsem si uh, míchaný drink, ale dal jsem si fakt třeba jako juice, juice mm. jednu dobu, kde jsem si říkal, ne, ale to se chystá na mistrovství republiky, já ho chci vyhrát, no. je to pro mě prostě všechno, tak budu dělat všechno, co je prostě k tomu potřeba. Ale já ho vyhrál, takže <laughs> se to jako vyplatilo. Ale ale tady bych chtěl říct, že to byste vyhráli, by si dal to pivo jedno. Takže... Je to možné. Ale... ale takhle jsem měl pocit, že kdybych no. prohrál, že jsem pro to udělal skutečně všechno. Ok. Jo? Ale tady bych chtěl hrozně zdůraznit jednu věc, že je rozdíl právě vrcholový sport. A teď nemyslím nějaký jako výkonnostní, že tu a, tam, no. to a tam jdete si zaběhat tady půl maratonu na čas. Jo? Já mluvím fakt o vrcholovém sportu a tom rekreačním, udržitelným, prostě no. zdravým životním stylu. To jsou prostě dvě odlišné věci. Já třeba teďka chodím cvičit do posilovny dvakrát, maximálně třikrát týdně. Samozřejmě, že tehdy, když jsem se na závody, tak jsem v Fázi úplně před mm -hmm. závodama. Chodil cvičit třeba každý den, nebo dokonce poslední 14 dní třeba dvakrát denně, ráno, večer. Mm -hmm. Ale bylo to, že prostě tyto tělo chceš dostat někam, co rozhodně není fyziologické. Mm -hmm. Mít kolem 3% prostě tuku mm -hmm. a, a pak ještě odvodňovat. No to absolutně není fyziologické. Ta mm -hmm. forma, kterou pak vidíte na těch fotkách, že to jako vypadá jako nezdravě, že jsi úplně vylícovaný no. a takhle, tak ta trvá hodiny maximálně. Takže se na toho rok chystáš a tu formu načasuješ skutečně na hodiny. Okay. Takže jako to není nic udržitelného, to nejde Aha. ani udržet, to trvá fakt hodiny. Takže to bych chtěl jenom zdůraznit, že jakoby, když pak vidíte tam mají třeba právě nějaký influencery, který mají úplně jako neuvěřitelnou formu a, a dávají takovéhle fotky celý rok, často to je tak, že oni udělají samozřejmě nějakou přípravu na závody, pak mají hnedka druhý den třeba focení. Jo, je to a všechno pak celý rok a, a pak celý rok to, celý rok to postuju, ale to se, no, jako často, to je, se je, často děje. Takže já no. se snažím tohle to lidem jako vysvětlovat, že vždycky si jako být nohama na zemi a uvědomit si to, o co vám jde. Pokud chcete řeknu pěknou sportovní postavu, Prostě úplně jakoby, tak, jako, aby široká veřejnost řekla, jakoby, jo, jo, prostě pěkný. Tak proto toho se dá dosáhnout úplně bez extrémů, mm -hmm. bez nějakých dopingových látek, bez toho, abyste riskovali svoje zdraví a naopak to svoje zdraví posilujete. Jo. Ale ano, pokud chcete vyhrát mistrovství České republiky v kulturistice, tak budete muset dělat extrémní postupy, které spíš to zdraví můžou ohrožovat. To jsem se právě chtěl jo. na to zeptat, nakolik vlastně tohle to je zdravej uh zdravý závodění. Uh, takhle, na vrcholové úrovni žádný sport prostě není zdravý a ty jde o tom vy vybalancovat, mm. uh, ten risk. Když to řeknu v té kulturistice možná pro širokou veřejnost, uh, je potřeba si uvědomit, že uh, když se bavíme fakt o sportovní kulturistice, kde vidíte mm. kulturisty, jako byl třeba Arnold Schwarzenegger, který se k užívání dopingových látek přiznal, uh -huh. tak ano, je pravda ta, že prostě takovéhle formy za posledních 50 let se nedají udělat bez použití dopingových látek. Jasně. Jo, takovýhle, prostě mít, mít 120 kg vyrýsovaných svalů není nic fyziologického a lidské tělo tohle samo nedokáže udělat. Ale na druhou stranu máme třeba kategorie v oblasti fitness a kulturistiky, kde třeba je poměr výšky a váhy, tím pádem tam nejde mít tak velký osvalení. Okay. A tím pádem v těchto kategoriích skutečně jde závodit i na světové úrovni, bez čistě, bez dopingu, Ale mm. ale nevypadáte jako Arnold. Nemáte šedesátku, prostě šedesátku, no. šedesát centimetrů obot ruky, jo? no. <laughs> jako mě to vždycky přišlo takový, jako trošku, uh, proč jsem si říkal, taková? Proč? Jako není ten život o něčem jako hlubším, zajímavějším, než mít hele, 60 cm Arnolda? Já to já to chápu, ale já ti znám jeden no. příklad. Já jsem dělal teďka nedávno v Brně, nebo ještě začal koronavirus, jsem měl uh, přednášku uh, pro uh, jednu úspěšnou firmu z Brna. Hmm. Uh, a tam ten den byl takový hodně, <laughs> hodně takový, to bylo hipsterský, hodně takový fakt jako zajímavý a každý ten zaměstnanec se tam měl prezentovat, než jsem šel já na scénu, uh -huh. se měl prezentovat uh, tím, co jakoby dělá, takže tam byl třeba nějaký úplně jako že poloprofesionálně vedle té práce hraje počítačové hry, hry. Uh -huh. a pak tam byl člověk, který jakoby uh, jí pálivý papričky. Uh -huh. A ten nám to tam vysvětloval, byla tam i ukázka, samozřejmě dva ty zaměstnanci, kteří to tak jakož to teda zkusí, tak se tam jako pozvraceli, on sám no. říkal, jo, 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 ty závody tady na Plzeňský přehradě se každý rok dělají, nebo ta soutěž, uh -huh. končí to tím, že vlastně většina toho startovního pole se prostě pozvrací, tím ten závod pro ně končí a ten, kdo jak vydrží nejdíl, tu nejvíc pálivou okay. tak vyhraje. A teďka já jsem na to koukal, poslouchal jsem to a říkám uh -huh. si přesně, a když někdo řekne, proč někdo dělá kulturistiku, tak jo. já mu řeknu prostě tohlensto, uh -huh. že prostě jakoby jsou tady jakoby různé aktivity, které lidi prostě dělají. Okay. a je těžko pochopitelný pro druhý jo. třeba proč, proč někdo pálí papričky, když ví, že se z toho stejně pozvrací prostě, ale je v tom asi nějaká něco, že na tom baví a prostě tahle, a stejně tak s tou kulturistikou. Ok, tak v tu, v tu chvíli, ano to je poprvé, co chápu uh, kulturistiku, <laughs> protože ji chápu stejně, ty papričky, <laughs> ne, já, já samozřejmě, uh, to to, o čem se tady celou dobu bavíme, je vlastně ne vrcholovej ten, že my se tady bavíme o tom nějaký doporučení pro běžného člověka. Ja, jasně, jasně. jasně. A aby, aby vlastně byl jako v klidu s nějakým svým starováním. Uh -huh. A myslím si, že už to doporučení, co jsi říkal, těch 80 na 20, si myslím, že spoustu lidí může uklidnit. Uh -huh. vlastně, mě to uklidňuje uh -huh. a dá se to, to udržet. Uh -huh. A je ještě něco, co bych zase vybral z té druhé strany, že je vyloženě jako by zlo, potraviny, které jsou fakt jako ty, který uh, hmm. jako se o nich fakt ví, že je jíme a... Zlo. My jsme dávali takovou infografiku, kdy jsme dávali jakoby <laughs> seznam deseti zakázaných potravin a byly to číslovky od 1 do desíti a bylo tam úplně hmm. ten seznam prázdné, jo. Ja. Protože jakoby my si musím, musíme uvědomit, že ve výživě a i v oblasti zdraví všechno je o množství. Okay. Rozdíl mezi jedem a lékem je prostě v dávce, to říkal už Paracelzus prostě, mm -hmm. jo. A jde v podstatě o to, že jakoby, ano, na regálech, no v regálech obchodů všechny potraviny, které prostě jako najdete, tak prostě, když si, když si dáte prostě jednou, nebo si dáte nějakou fakt jako v úzovkách nezdravou potravinu, mm. jednou za čas, já nevím, řeknu, ať to je nějaká pizza z krabice, nebo prostě nějaký, nějaký tam, že si ufritujete, ufritujete prostě ve friťáku něco. Jo jo jo, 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 tak prostě, když si dáte jednou za čas, Aha. nebo, devo tu míru, jednou za čas, tak se prostě jako vám nestane vůbec nic. Mm. Ale v momentě, když se tak budete starovat každý den, že prostě každý den si dáte prostě, tady budete si dát do nějaký prostě oběd, pak přiběhnete, dáte tam nějaký fritovat prostě rybí prsty s prostě a takhle. Mm -hmm. Takhle se bude servovat každý den. Tak to samozřejmě bude mít ty negativní zdravotní důsledky z dlouhodobého hlediska. budete se cítit na hovno, jo? budete mít méně energie, budete mít prostě třeba horší právě imunitu, mm. uh, budete mít třeba nadváhu a takhle. Ale je to o té míře. Neznamená to si občas nedat. Langoše nebo, jo, to, nebo prostě to, to, to. hamburger a takhle. Takže jako já se třeba těším, že zítra prostě půjdeme tady na náplavku, dáme si nějaký apelov prostě pohoda, prostě užijem si to a to si myslím, že je hrozně důležité, aby se v tom každý našel tu udržitelnost. Zase jsme u toho prostě. Super. Hele, já jsem se ještě předtím hmm? ptal na nějaký ty zdroje, kdyby se doporučil třeba i literaturu, knížky nebo weby, něco, kde vy třeba čerpáte ty dobré informace? my, v podstatě, my v podstatě jednak máme uh, s kolegou, uh, že sledujeme jednak PubMed a máme tam vybraný, přes okay. aplikaci máme tam vybraný jakoby témata, které nás zajímají. Uh, Což uh, který, řekneme, že databáze vědeckých studií data, jo, pardon, databáze, no. databáze, databáze, vědeckých studií. A pak to děláme tak, že my máme uh, v podstatě několik uh, amerických hlavně autorů, kterými uh, dlouhodobě je citujeme, uh -huh. dlouhodobě prostě se odkazujeme na, nich, na ně v našich článcích. A tyhle ty autory, uh, Sledujeme. To znamená, my po našem každém kruzu dáváme právě k dispozici jednak tyhle linky, ať mm -hmm. už na, na PubMed, případně na tu aplikaci třeba kterou používáme, kde to právě filtrujeme, tak i na ty jednotlivé osobnosti, mm. protože nám to přijde jakoby nejlepší ty evidence-based autory, který vlastně dělají to stejné, co my akorát ve větším v Americe, tak je prostě jako dál doporučovat a ti lidi můžou prostě sledovat třeba přímo. A často i oni právě jsou třeba rychlejší než my, že prostě vyjde nějaká studie a oni už napíšou o tom nějaký prostě přehled, tak my to hned zase můžeme citovat a takhle. Takže... Zase opět úplně no. stejně, taky přesně máme ty lidi, z kterých my vycházíme, třeba no. Daniel Kahneman mm -hmm. nebo Dan Ariely a tak dále. Já můžeš rovnou sledovat je, že jo? protože jo, jo, oni dělají jo. ten primární výzkum, ne jo. my. Tak, tak, a my jenom vlastně jako bereme z toho něco, co překládáme potom. A snažíme se nějak popularizovat textu, prostě pro širokou veřejnost, přesně tak. Mohl bys třeba něco z toho nazdílet, jako nějaký učitě, malý učitě, to dáme, dáme to teda pod video, nějaké vybrané uh -huh. uh, top, top blogy, top knihy. Dobře, dobře. Uh, v Česku je někdo, koho ty uznáváš v našem, nebo v tom vašem oboru jako uh, když teď musím znít hrozně skromně. Krom vás, samozřejmě. ne, jako vy skromně v tom. Ten důvod, proč vůbec hmm. já jsem třeba se Tehdy fakt po tom kamínu, hmm. nebo už před tím kamínem, jak už jsem věděl, prostě ten ohromný tlak, že prostě hmm. s tím chci tady něco udělat, byl právě ten, že tady byl právě ohromný informační chaos prostě v té výživě, že každý tvrdil hmm. něco jiného. Takže právě já byl naštvaný uh, a i ten můj kolega, který uh, kvůli té knize dokonce odešel ve štětním ročníku z medicíny, protože hmm. ta kniha prostě byla tak úspěšná, hmm. že jsme si řekli, ne, on si medicíně odejde, dali jsme dohromady knihu, dali jsme dohromady institut a on teďka studuje dálkově hmm. oboru nutriční terapii přímo, že ty výživy se, se uh, věnovat, takže odešel odešel uh, z, z medicíny a on právě říkal, jo, mě se celá idea se líbila kvůli tomu, že, já, že on třeba při té medicíně i uh, přednášel v různých trénerských školách a takhle. Mm. A právě když jsou studenti, právě ptali, doporuč nám nějaký třeba z druhé literatury, tak prostě tady nebylo, tady nebylo co. Mm. Byl tady, řeknu třeba, jedna kniha z roku, myslím, 2012 od pana docenta Willikuse uh, z FTVSL, ta třeba nebyla jakoby špatná, jo. A, ale jako hmm. některé věci nebyly úplně třeba to, správně interpretované, a takhle, ale jako je to rozhodně kvalitní, kvalitní, literární zdroj. Ale já bych fakt jako neměl co dalšího třeba tady v Čechách jako jakou další knihu o výživě prostě doporučit. Hmm. Takže prostě to byl důvod, že jsme si řekli, hele, prostě půjdeme do toho a co, nej, co nejkvalitněji to zpracujeme. My tam máme 541 literárních citací vlastně v té knize a přes 500 stran to má a každou tu oblast, sacharidy, mm. bílkoviny, různý typy výživových stylů, různý typy redučních věd, mm. jsem se tam právě snažil jako zpracovat a říct o tom, jaká je k tomu současná vědecká evidence to tohle prostě. To je super. Takže jako takhle jsme postupovali. Aha. No ono samozřejmě, já to úplně nechci v detailu že bychom se o těch konkrétních letech bavili, jasně, jo, jasně, jasně. ale... Uh, vlastně já to tak často mám, že když se někdo objeví, že pak má hodně těch followerů a, a začne sdílet, tak občas, když si člověk rozklikne ty články, tak je to děsivý, no. Jakože, jo, jo, jo. Uh, a, já, a vlastně často i moji klienti se mě ptají, jako, koho máme teda sledovat. A já jsem, jako, tak teďka si můžu, v, vím, ale... Jo, jakože, když řeknu třeba příklad, jakože to, to jsme třeba, když jsme dělali teďka na podzim konferenci, tak samozřejmě jsme tam zvali lidi, kterými považujeme za ty nejkvalitnější. Okay. Takže jsme tam zvali, že do, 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 třeba, se přesně, te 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 Terezu Wagnerovou, nutriční terapeutku, mm -hmm. paní doktorku Skalskou, která je prostě taky skvělá, ona je dokonce i lektorka právě různě jako pohybových aktivit, i když je prostě lékařská mm -hmm. pracuje tady v Centru sportovní medicíny. A chci jenom říct, že tyhle ty lidi jsou skvělí. Strašně moc hmm. tomu prostě rozumí. Třeba Terka má i spoustu publikací a takhle. Ale řeknu ten příklad, ten kontrast. Jí, hmm. i když je pěkná holka, ale nedává všude prostě presa, má dvě vysoké školy, má spoustu publikací, rozumí výživě v některých oblastech určitě i víc než já a má 2000, ani ne 2000 sledujících na Instagramu. Mm -hmm. Zatímco právě tady nějaká tam co sfotí svoji prdelku uh, a vyjadřuje se ke stříbrným rouškám, tak má 300 tisíc sledujících. Jo? a pak je logický, že prostě jako kdo má teda jakoby v úvozovkách větší sílu, mm -hmm. ale my si musíme uvědomit, že si nesmíme plést dosah na sociálních sítích s tím, co je nebo není prostě pravda. Takže klidně k tomu po to video pak můžeme přidat kromě těch zdrojů, já můžu přidat pár takhle jako osobností, které my považujeme super. za kvalitní a dáme to prostě dohromady do jednoho komentu pod Myslím si, že uh, je potřeba si právě podporovat ty lidi, kteří to dělají evidence-based. Přesně, přesně. A zároveň samozřejmě to, že někdo dělá něco evidence-based, neznamená, že neudělá nikdy chybu. Jo, já pravděpodobně, že jo, kdybys řekl, jak si propagoval tu echinaceu. A tak jsou tam nějaký nový studie, které ukazují, že to jako asi není tak žhavý. Tak já klidně řeknu hele sorry, Pesný. prostě s plecem se. Pesný. To je to, ten evidence based přístup, ne Přesný. že máš vždycky pravdu, Přesný. ale že dokážeš uznat, že to pravdu nemáš. Přesně, ale hlavně evidence based přístup je o tom, že jako my to hodnotíme, to daný hmm. téma podle současných nejlepších důkazů, hmm. které máme. Hmm. A ano, když za 10 let budeme o tom daným hmm. tématu vidět prostě něco víc, tak prostě všichni přiznáme, ano, podle nových prostě zjištění třeba s tím C hmm. to je trošku prostě jinak, než jsme si posledních 50 let mysleli prostě. hmm. To je super. No. Protože ta věda neříká, co je stoprocentně pravda no, no. a právě to to mě na tom baví, že to je vlastně nekonečný proces mm -hmm. objevování, zjišťování, mm -hmm. a, ale zase zároveň uh, ve spoustě těch oborů už toho víme docela dost. Jo, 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 jo. Takže vys asi se neukáže, že to C jako je nějak jako zásadně <laughs> dobrý, protože těch studií na to dělali asi tolik, že tak. už by se to pravděpodobně ukázalo. Jo, jo. Takže já rád používám ten pojem jako s pravděpodobností hraničící s jistotou. Asi prostě vitamin C ve velkých hmm. nitrožilních dávkách vás nespasí. <laughs> Přesně tak, no. Paráda. Vždycky ten závěr dělám hodně, ještě o tom hostovi. Takže hmm. já bych si tě chtěl zeptat, jakoby, jaký jsou nějaké tvoje životní hodnoty a jak se to třeba v čase vyvíjelo, co byly nějaký ty zlomové momenty pro tebe. Hmm. To <laughs> Takovou otázku jsem ještě nedostal. <laughs> zlomový momenty. Pro mě asi byl zlomový moment ten, že právě tím, že já jsem se k výživě dostal právě přes kulturistiku, tam byly nějaký důvody typu, já nevím, celý rozvod rodičů a tedy, mm. takže jsem chtěl jakoby v těch 14-15 letech jako být prostě silný a tedy a tedy, takže tam bylo něco takového. A, a pak tím, že jsem se jako docela rychle jako dostal k vrchlový úrovni, mm. že už jsem vyhrál mistrovství republiky dorostu, pak junioru a podobně, tak bohužel jsem se docela brzo, právě po několika letech závodění, eh, dostal k dopingu. A mm. já měl právě pak ten problém, že jsem kvůli tomu měl docela dost vážní zdravotní problémy, kdy ze dne na den jsem musel s tím sportem skončit. Takže já jsem jeden týden, jsem byl mistr republiky v, v kulturistice, jo? už mm. jsem viděl, že něco je špatně, já jsem s tím srdcem měl třeba rok, rok mm. problémy, ale ještě jsem si říkal, ne, ty juniory musím vyhrát prostě. Jo? A týden na to, nebo měsíc na to, uh, jsem nevyšel ani do schodu. Jo, nevyšel, wow. jsem, ani, nevyšel jsem ani, do schodu. Aha. Takže měsíc, před měsícem jsem měl prostě nejlepší postavu jakoby v republice v úzovkách, jakoby v té kategorii samozřejmě. A za měsíc jsem nevyšel ani uh, do schodu a třeba uh, mi to trvalo v podstatě jakoby rok a půl, než jsem vůbec mohl začít normálně fungovat. Já jsem ve svých 20 let, uh, letech jsem třeba nemohl mít uh, ani sex, protože bych ho neudýchal. už okay. Bych ho neudýchal jo? Já měl fakt vážně s tím problémy. A to teda, když a... říkáš doping, tak uh jakoby ilegální, nebo já, já, tomu, úplně, tomu pojmu doping, jestli to je jako něco, co je, je, čistě, já, nebo... je, to je celkem no, jako jasně aha. definovaný, anabolický steroidy je jedna z dopingových látek. Jo? Aha. Doping je jakoby širší, širší je prostě jako ja. skupina ja. různých typů látek. Ale je to, třeba ještě je digitál. to ilegální vlastně uh, v tom, je, to, tom, no? je, to, je, to, ilegální z hlediska to, když ješ sportovec, tak to nesmíš jako soutěžní sportovec, to na té soutěži nesmíš mít, na těch jo. soutěžích, které spadají pod uh, prostě antidopingový výbor, je to prostě jako porušení těch pravidel. takže Uh, takže vlastně já pak jsem z toho důvodu třeba šel, uh, kandidoval jsem uh, i do výkonný výboru Českého svazu uh -huh. kulturistiky. Já jsem pak 8 let vlastně byl do výkonným výboru svazu uh -huh. na pozici předsedy komise Mládeže a trénersko-metodické komise. A já jsem právě se snažil pracovat právě s těma malýma sportovcema a sportovkyněma, aby se vyvarovali z chyb, chyb, já jsem v těch 18 letech prostě udělal, kvůli uh -huh. tomu, že už prostě jsem um, podlehl takovým těm názorům, prostě, kámo, teď už ješ do Juniorů, tam už ta úroveň je prostě jiná, dělal to Arnold, ty jsi tak Arnold, tak to prostě taky. Uh -huh. Bohužel jsem tomu prostě podlehl a měl to nějaký prostě důvod, že dneska mám vysoké školy, mm -hmm. ale prostě tehdy jsem, mě bylo 18 a neměl jsem to dostatečný kritický myšlení mm. si jako uvědomit, že prostě jakoby ten risk mm. a to, že porušuju pravidla a tohle, za to prostě nestojí. V těch 18 letech to prostě pro mě, ta, kulturistika, ta kulturistika byla všechno. A já jsem, co jsem mohl pak jako dělat? Buď jsem mohl, já nevím, začít kopat kolem sebe a já nevím, udat ty dílery, který prostě byli slavní mm. závodníci, který mi to třeba prodali, a nebo prostě se s tím snažit něco dělat. A to znamená, těma informacema mm. přispět k tomu, aby se tomu předcházelo. Já vždycky tvrdím to, že je špatný mladým lidem třeba říkat, jako je strašit, jako říct jim, neberte třeba něco nebo nedělejte mm. něco, protože bubu, bu, bu. mm. Ale když jim neřekneš, co by měli dělat místo toho, Mm -hmm. Tak to je jakoby polovičatý řešení, to je úplně k ničemu. Takže já se snažím prostě těm mladým jakoby vysvětlovat, na tohle se zatím vykašlete, jo. prostě když, když jste nejste třeba ani plnoletý, na tohle se vykašlete. tady máte postupy v rámci tréninkové metodiky, v rámci výživy, mm -hmm. v rámci třeba legálních suplementů, ty různé mm -hmm. koktejly, a tak, když to zjednoduším, co, dělat, abyste nějaké výkonnosti dosáhli. A díky tomu, vy se budete zlepšovat ještě třeba pár let prostě bez jakýchkoliv dopingových látek, a hlavně dosáhnete mezi tím třeba plnoletost, získáte nějaké kritické myšlení a pak už vám bude třeba víc než 20. Mm. A už si třeba díky tomu uvědomíte, že vlastně ani takhle mm. jako nechcete podstoupit takový riskantní cestu mm. uh, ten vrcholový sport uh, dělat na téhle úrovni s použitím třeba těch, těch, těch preparátů. Takže to musím říct, že tohle to mě asi ovlivnilo nejvíc. Uh... Tak pokud je to málem zabilo, tak... No, zabilo. Měl jsem prostě, jakoby, roz... snížilo to velmi výrazně kvalitu uh -huh. mýho života, kdy jsem uh -huh. nemohl dělat prostě běžné věci, které kluk ve 20 letech dělá, že běhá za holkama nebo že sportuje. Což jsem znamená dělat... zabilo. Zabilo. to je definice Přesně tak. Na pár lety to, <laughs> to skoro zabilo. No. no. Takže to mě, to mě asi ovlivnilo hodně, hmm. tím jsem se možná moc jako právě pak orientoval na tu kariéru, abych to nějak vyvážil, hmm. ale bohužel tím nevhodným stylem, který uh, právě vyústil vlastně v to, že jsem šel na to kamíno a že jsem si všechny ty věci musel prostě v sobě srovnat, uvědomit si prostě, proč jsem se dostal až do toho bodu, hmm. kde jsem prostě teďka a říct si, co já, jako Lukáš Jouvý, bych skutečně v životě chtěl dělat prostě, sám za sebe. A jsem rád, že na tom kamínu uh, se mi to prostě. Jakoby, že jsem to objevil, nebo že jsem to prostě mm -hmm. sám sobě jako nahlas prostě pojmenoval a že jsem se pak zatím zatím prostě vydal. No. Mm. Takže to bylo asi tohle takový jako asi jako nejdůležitější okamžik, no. ty zdravotní problémy a pak jak se z toho, jak se z toho dostal. Což je vlastně hrozně uh, hezký příběh, že to má všechny takový ty uh, jak se popisuje, jak to drama má mít no. ty jednotlivé fáze <laughs> a nakonec na, na to prozření, že, tak vlastně uh, hez, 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 hezký příběh, který na, na, naštěstí teda uh, dopad takhle, že děláš hm. něco, co tě naplňuje, což já jsem to hrozně rád, proto jsem si tě i pozval, hm. protože já jste, uh, jedno z kritérií, proč si tady hosty zvu, hm. je, že vlastně mám strašně rád, když někdo něco dělá s nějakou jako vášní zápalem, hm. Protože si myslím, že to je potřeba ukazovat. Jakože hm. Možná na základě tvého příběhu někdo odejde taky na kamíno, nebo začne. Určitě <laughs> začne, začne, to. Přesně tak, no. to. Tak jo, tak já ti strašně hm. moc děkuji. Přeju tě, s vám daří vzdělávat uh, kritické myšlení ohledně výživy mm -hmm. a přeju taky, ať uh, vlastně takhle pomůžeš co nejvíce lidem v Česku. Mm -hmm. Takže ty jsi říkal, že ta tvoje vize je? Naučit Česku jíst. Super. Díky moc. <laughs> Petře, moc děkuji za pozvání. Díky. Hrozně moc si toho vážím a taky držím palce a vykašlete se na extrémy. <laughs> Super. Pod videem najdete všechny slíbený odkazy. Mějte se zatím krásně a já se těším u nějakého dalšího dílu. naviděnou. Ahoj přátelé, tenhle měsíc mám dovolenou spolupráci s Audiotékou, což je aplikace, kde si člověk může stahovat audioknížky. A jelikož tenhle měsíc mají na Audiotéce ve znamení emocí, tak mě požádali, abych vybral čtyři audioknihy, které ve mě osobně vyvolávaly nejsilnější emoce. A v tomhle videu se dozvíte tu první. Je to knížka, která se jmenuje Osudy a je to od Arnošta Lustiga, takže Arnošt Lustig Osudy. A ta emoce, kterou ve mně tahle knížka vyvolávala, tak je neuvěřitelná pokora. A když tu knížku posloucháte, tak já jsem ji slyšel třikrát a je to něco, něco neuvěřitelného. Arnoš Lustejk popisuje svoje dětství, když vyrůstal v Praze v Libni. A pak je tam pasáž, kde se dostal jako žid do Terezína, do Osvětimy. Ale on o těch věcech mluví s takovou neuvěřitelnou lehkostí a vlastně. A když si pustíte klidně tu ukázkou kapitolu první, tak zjistíte, že on o těch věcech mluví tak strašně pokorně, mile. Já jsem asi nic podobného neslyšel, takže mě ta knížka, i když tam mluví o těžkých věcech, tak mě naplňuje naprosto takyma silnýma, hlubokýma pocitama. A právě ta hlavní emoce je pokora. Jinak Arnoš Lustek potom v 68. emigroval, potom učil ve Washingtonu. A se potom uh, stal profesorem, takže je to český spisovatel vlastně světového významu a vlastně tady ta knížka, on ji namluvá sám, takže to audiokniha, taková autobiografie, kde on mluví o svém, o svém životě, začíná to teda dětství, uh, tak mně se osobně ta pasáž o tom dětství uh, líbí nejvíce, protože jsou to příběhy z Prahy a doporučuji si teda uh, na tuhle knížku mrknout, pokud by vás to zaujalo, tak když dáte uh, kód emoce od Petra, dávám ho tady vedle, tak dostanete na tu knížku 30% slevu od audiotéky a za sebe já ji rozhodně strašně moc doporučuju. Pro mě to je teda jedna z nejsilnějších a dávám ji hned na první místo nejsilnější audioknížka Arno Osudy. Takže mějte se krásně.